Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hrácké divize, já jsem Protektor Protektora v dnešním videu, se podíváme na dalšího démona, přičemž dnes to bude Evelyn. I když neznáte příběh Evelyn, tak víte, že je zaměřená hlavně na to, že své oběti nejdříve svádí, než je zabije. Evelyn nám ale více trochu opět ukáže něco ze vzniku standardních démonů na runteře, takže je to pro nás takový další kousek skládačky. Teď se taky pohodlně usaďte a pojďme na to. V temných zákoutích runtery pátrá Evelyn po své další oběti. Tu pak následně nejdříve naláká na svoji svůdnou masku, načež jakmile onen nešťastník podlehne, tak ukáže svoji pravou podobu. Smrtelník následně prožije neskutečná muka, u čehož si Evelyn užívá jeho bolest. Sama Evelyn to ale nepovažuje za více než nevinou nevinnou zábavu, i když pro zbytek Runtery se jedná o děsivé příběhy o pokřiveném chtíči a o ceně, která se platí za neřízenou touhu. Evelyn ale vždy nebyla touto zkušenou lovkyní. Zrodila se již před eonami jakožto primitivní beztvará síla, která měla jenom špetku rozumu. V této své podobě žila po staletí, aniž by o své okolí projevovala jakýkoliv zájem. Jenomže právě v této době začaly Runterou také zuřit runové války, které přinesly do světa neskutečnou vlnu dosud nevýdaného utrpení. Lidé po celé Runteře trpěli a prožívali neskutečné množství bolesti, což mělo za následek, že stín, kterým Evelyn byla, se začal probouzet. Už necítila nic, co volna začaly objevovat šílené vibrace ze světa zmítaného utrpením, což naplňovalo tento stín zrušením. Ronové války je stále nabíraly na intenzitě a plodily tak více a více bolesti, přičemž jí dokonce bylo tak moc, že ani stín nebyl schopen všechnu pojmout napájel se veškerou tou bolestí, která pro něj skýtá neskutečné potěšení, přičemž k tomu rostl a nakonec se z něj stal démon. Duchovní parazit jen se krmí na těch nejzákladnějších lidských pocitech. Jenomže boje poté utichly a utrpení světa tak také odeznělo. Démon tak přišel o to jediné potěšení, které měl. Bez onoho utrpení necítil zhola nic a bylo to jako kdysi, když byl jenom pouhým stínem. Došlo mu tak, že když mu svět nedá utrpení, tak se ho bude muset zajistit sám. Potřeboval nějak způsobovat bolest ostatním, aby mohl opět cítit to radostné rozechvění. Zpočátku bylo v velikou výzvou, protože i když se ve stínové podobě mohl pohybovat kdekoliv, tak proto, aby se dotkl člověka, se musel zmotnit do fyzické formy. Tyto formy se tak démon snažil vytvořit, ale všechny byly tak hrozné, že jeho oběť spíše vyplašily a ona tak utekla. Postupně si tak uvědomil, že potřebuje tvár, který by se lidskému oku zalíbil a přilákal tak oběť k němu, přičemž ona chvilková extáze by pak učinila lidskou bolest o co sladší. Ve stínech tak začal sledovat svoji další kořist. Tělo upravil dle jejího vkusu a naučil se říkat to, co chtěla a dokonce jí chodil způsobem, jenž oběti přišel svůdný. Stačilo pouze pár týdnů pro zdokonalení této techniky a znovu zrozená démonka dokázala díky své podobě lapit tucty obětí, které okouzle jí vzhled. Tyto oběti pak mohla vlastnoručně mučit, přičem si naplno vychutnávala bolest každé oběti, jenomže to nikdy nebylo dost. Lidské touhy jsou slabé a nevydrží tak dlouho a kvůli tomu je i ona bolest prchavá, takže jí poskytne jenom dostek potěšení na to, aby nalezla svoji další oběť. Evelyn tak touží po tom, že uvrhne svět do chaosu a ona se tak dočká návratu té čisté a bouřlivé extáze. To je tedy základní příběh Evelyn, ze kterého vidíme zatím nejpodrobnější vznik démona. Evelyn byla pouhým magickým stínem na runteře a teprve bolest a utrpení postupně dali tvar, přičemž něco podobného jsme vlastně mohli vidět i u Nocturna. Rozdíl mezi nimi je však samozřejmě emoce, ze které čerpají. Evelyn jsme viděli, že si užívá utrpení, ale ještě je zajímavé, že ve spisu démonologie je u ní napsáno blaho, což se ale může vázat k tomu, jak své oběti získává. Jinak, vznik démonů, který sdílí Evelyn i Nocturne, bude asi podobný pro většinu runterských démonů, přičemž jsem si ale jistý, že výjimkou bude Fiddlestick, což nám ukazoval i jeho příběh. Teď se ale již pojďme podívat na Evelynin dodatečný příběh s názvem Nejvyšší kopretina. Evelyn se plížila rušnými ulicemi, přičemž splývala se stíny. Její oči lehce jí skřily, avšak toho by si mohl všimnout jenom ten nejbystřejší pozorovatel. Ze stínu pozorovala kurtizánky a námořníky, kteří netušili, že ze stínu něco pozoruje. Zaměřila se na muže, co ležel ve strouze z alkoholu v ruce. Normálně by na takovýto cíl ani nepomyslela, ale v této chvíli nejedla již několik dní a tak byla natolik zoufalá, že by vzala i jeho. Přeci jen stačilo by ho pouze odvést mimo světla pouličních lamp. Tuto myšlenku ale rychle zavrhla, když viděla, že onoho opilce neprobudili ani švábiného obliči a bylo jí tak jasné, že by nic necítila ještě k tomu, z něj necítila ani žádné vzrušení, které tak ráda viděla ve svých obětích, než je začala mučit. Evelyn už za tu dobu, co toto dělá, znala velice dobře to, co potřebuje. Chtěla, aby její obě cítila každé její bodnutí, kousnutí a každý kousek masa, který jim vytrhne z těla. Takovýto opilec by byl pouze ztrátou jejího času. Odvrátila se tak od opilce a pokračovala po promenádě, vyhlížející svoji další oběť. Narazila tak na tlustou ženu, která šla ulicí se stehnem v ruce. Evelyn začala přemýšlet, jak by jí mohla nalákat do svého sevření, ale zavrhla to, jakmile viděla, že žena jí ono maso bez vnímání chuti, u čehož v jejím nitru ještě cítila kusy melancholy, která by všechno zkazila. Pokračovala tak dále ve své cestě potkala pár opilců, žebráka i hádající se pár, přičemž ale nikdo z nich nestal za jí pozornost, protože to by bylo jako utrhnout uvadlou květinu. Evelyn měla radši své oběti jako květinu, u které máte důvod ji utrhnout. Evelyn se tak začala bát, že udělala chybu lovit v tomto špinavém městě, protože vzrušení z poslední oběti již brzo vyprchá, ona by se tak navrátila do té nicoty. Jenomže poté ho spatřila elegána, který svojí spokojeností pouze zářil a kráčel si ulicí s v ruce. Evelyn už cítila to vzrušení a začala tak muže opatrně pronásledovat. Šla za ním až do doby, kdy došel do svého domu, kde ho Evelyn pozorovala oknem. Tam viděla, jak muže přivítá krásně oblečená žena, která hrála své překvapení skytky, jenž jí donesl. Toto pouze umocnilo Evelynin zájem. O pár okamžiků později ještě do místnosti vběhly dvě malé děti, které objaly mužové nohy. Vše vypadalo jako domácí pohoda, ale Evelyn věděla, co najde, když se ponoří více do hloubky. Čekala tak. Postupně se tak zhasly všechny místnosti až na jednu jedinou, kde již muž seděl osamělý v křesle se svojí dýmkou. Evelyn se tak vyplížila ze stínu a její démonické šlahouny se změnily do lidské podoby. Velmi elegantně tak šla po trávě až právě k oknu, kde ji muž spatřil, čehož mu skoro vypadla dýmka z úst. Ona mu naznačila, ať jde ven za ní. On tak opatrně otevřel dveře a velmi váhavě šel za ní na trávu. Šlo vidět, že má zlé předtuchy, ale také velká očekávání. Zeptal si jí, kdo je a ona odpověděla, že cokoliv, co si bude přát, načež v jeho spokojené misi je našla ten drobný výhonek nespokojenosti, který je v každém člověku. Muž nebyl schopný slova a Evelyn mu tak pošeptala, že ví, co chce a i zná jeho vinu za to, že to chce. Lehce se od něj odstáhla on řekl, že chce jí, přičemž byl absolutně zmatený touhou. Evelyn tak souhlasila. Přitiskla se k němu blíže a věděla, že tento muž dnes bude patřit jí, přičemž jí bude moct dát tolik bolesti. Z dveří domu se jeho žena zeptala, jestli je všechno v pořádku a Evelyn za něj odpověděla, že ano. Vše pro ní bylo tak ještě lákavější. Na každém záhonu se zde našla krásná květina, kterou stálo za to utrhnout. A také jedno poupě, které mohl do této krásy vykvést během toho, co vše pozorovalo. To je tedy celý příběh Evelyn, ze kterého vidíme, jak si perfektně dokáže hrát i s lidmi, jsou se svým životem docela dost spokojení. To je právě ono největší nebezpečí démonů v League of Legends. Oni ovládají lidské emoce mnohem lépe než kterýkoliv člověk a to je právě díky tomu, že jsou emoce jejich potravou a každý démon tak dokázal svůj potravu dokonale proskoumat za hranice toho, co o nich ví lidé, což nám ve svém příběhu Evelyn krásně ukázala. Pokud se vám tak video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí má tvorba, tak i odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. Jo a taky máme Twitch kanál, kde si přímo můžete jít pokytat o nebo o čemkoliv jiném. Pro dnešek to už bude vše a do příštího videa. Čus.